co to ty lidi dělají? Já nevím, no. To jsou možná bratři. A bratře, prosím tebe, co to? Přáteli, co se tady děje? Co se... Ježišmarja, co to je? Ruško, kde je Ruška? Zavolej Rušku. Já ne, tady traja, no tak co tam dělá teďko? No tak prosím, podívej se na to, co tady máme v kuchyni. Prosím vás, jak jste se dostali? No nevím, to nechápu. No, no. Co tady...